Vážené členky, vážení členové zastupitelstva města Holíšova, vážení občané, dovolte, abych vás přivítal na zasedání zastupitelstva města Holíšova. Konstatuji, že zasedání bylo řádně svoláno v souladu s paragrafem 92 odstavce 1 zákona číslo 128/2000 sbírky o obcích v platném znění. Informace podle paragrafu 93 odstavce 1 zákona o obcích byla na úřední desce městského úřadu Holíšov zveřejněna v souladu se zákonem po dobu nejméně 7 dní, to je od 18. října 2021. Současně byla zveřejněna na elektronické úřední desce. Konstatuji, že zasedání zastupitelstva je v souladu s článkem 5 odstavce 6 jednacího řádu zastupitelstva města Holíšova ze dne 11. května 2020 nahráváno a záznam je pořizován pro potřeby zpracování zápisu, uchováván pro účely rozhodování námitek proti znění zápisu a ke zveřejnění na internetových stránkách města. Podle prezenční listiny přítomných členů zastupitelstva je přítomno 12 členů z celkového počtu 15, takže zastupitelstvo je usnášení schopné. Dnešního jednání se omluvili pan inženýr Boháček a pan inženýr Pitlík. Pan inženýr Lerch je někde na cestách, měl by dorazit pravděpodobně později. Máme tu informace, že bude spěchat tak, aby to prostě stihl co možná nejdříve. Dostáváme se k bodu číslo 2 a to je složení slibu člena zastupitelstva města Holíšova. Dne 22. října 2021 jsem obdržel rezignaci na mandát člena zastupitelstva od pana Miroslava Kleisnera. Mandát zaniká dnem, kdy starosta obdrží písemnou rezignaci člena zastupitelstva obce na jeho mandát a tuto rezignaci nelze vzít zpět. Nastupování náhradníků na uprázdněné mandáty členů zastupitelstva je upraveno paragrafu 56 zákona 491/2001 sbírky o volbách do zastupitelstev obcí a o změně některých zákonů. Podle paragrafu 56 odstavce 1 platí, že pokud se uprázdní mandát zastupitelstvu obce, nastupuje za člena tohoto zastupitelstva náhradník z kandidátní listiny téže volební strany v pořadí podle paragrafu 45 odstavce 5 a to dnem následujícím po dni, kdy došlo k zániku mandátu. Náhradníkem je pan Filip Sladký. Nyní v souladu s paragrafem 69 odstavce 2 zákona o obcích vyzývám pana Filipa Sladkého k složení slibu. Před složením slibu upozorňuji, že odmítnutí složit slib nebo složení slibu s výhradou má za následek zánik mandátu podle paragrafu 55 zákona číslo 491/2001 sbírkách o volbách o zastupitelstvě v obcí a o změně některých zákonů v platném znění. Poprosil bych pana Sladkého. Takže podle těchto pravidel nyní přečtu slib v paragrafu 69 a pak vyzvu pana Filipa Sladkého ke složení slibu pronesením slova slibuji. Slibuji věrnost České republice. Slibuji na svou čest a svědomí, že svoji funkci budu vykonávat svědomitě, v zájmu města a jeho občanů a řídit se ústavou a zákony České republiky. Slibuji. Prosím o podpis. Konstatuji, že nový člen zastupitelstva města Holíšova, pan Filip Sladký, složil slib a stává se zastupitelem města Holíšova. Pod číslo 3, volba návrhové komise o určení ověřovatelů zápisu a zapisovatelů. Podle jednacího řádu článek 3 odstavce 7 žádám jednotlivé členy zastupitelstva o návrhy na jmenování členů návrhové komise. Mezidobí se už tak stalo, takže vám do návrhové komise navrhuji paní Zuzanu Vurjanovou, pana Cendelína a pana Špilera. Za ověřovatele zápisu vám navrhuji paní Markovou a paní doktorku Vábnegrovou. Jako zastupitele vám navrhuji paní Sušickou a paní Naděždu Kalinovou. Prosím, přítomné zastupitele, zda má někdo nějaké jiné návrhy? Není tomu tak, nechám hlasovat tedy o předložených návrzích. Hlasujeme o návrhové komisi, tak jak jsem ji přečetl, kdo je pro?
všichni. Děkuji. Hlasujeme o ověřovatelích zápisu, tak jak jsem je četl, kdo je pro. Také všichni. A naposled o zapisovatelích zápisu, kdo je pro. Děkuji. Členové návrhové komise, ověřovatelé zápisu i zapisovatelé byli řádně zvoleni. Dostáváme se k bodu číslo 4, a to je schválení programu dnešního zasedání. Pro dnešní zasedání zastupitelstva byl navržen tento program. Za prvé zahájení, za druhé složení slibu člena zastupitelstva, za třetí volba návrhové komise, určení ověřovatelů zápisu a zapisovatelů, za čtvrté schválení programu, za páté je to zpráva o činnosti Rady města, za šesté je to kontrola usnesení z posledního zasedání ze 13. září 2021, za sedmé je to zápis perolam jednání finančního výboru ze dne 14. 10. 2021, za osmé rozpočtové opatření města Holíšova na rok 2021 číslo 6, za deváté je to zřízení zástavního práva k pozemku parcelní číslo 1127/80 katastrální území Holíšov ve prospěch hypoteční banky. Za desáté zřízení zástavního práva k pozemku parcelní číslo 1127/81 v katastrální území Holíšov ve prospěch České spořitelny. Za jedenácté je to zpráva o provedených opatřeních zpracovaná na základě usnesení zastupitelstva města Holíšova číslo 349 odstavec A ze dne 21. června 2021. Za 12. je to prodej části pozemku parcelní číslo 575/51 v katastrálním území Holíšov. Za 13. je to prodej části pozemku parcelní číslo 575/51 v katastrálním území Holíšov. Za 14. je to prodej pozemku parcelní číslo 575/65 v katastrálním území Holíšov. Za 15. následuje změna usnesení zastupitelstva města číslo 386, odstavec A ze dne 13. září 2021. Za 16. je to činnost kontrolního výboru zastupitelstva města Holíšova. Za 17. je to diskuze a za 18. závěr. Dovoluji si navrhnout doplnit bod číslo 15, změna usnesení zastupitelstva číslo 386, odstavec A ze dne 13. 9. 2021. Před hlasováním se ptám členů zastupitelstva, má-li někdo nějaký jiný další návrh nebo připomínku, prosím. Není tomu tak, nechávám tedy hlasovat o předloženém návrhu, o navrženém programu dnešního jednání, pardon, takže ptám se, kdo je pro. Všichni, děkuji. Program zasedání byl schválen a dnešní jednání se jim bude řídit. Ještě před bodem číslo 5 bych chtěl technickou poznámku. Prosím vás, pokud budete mluvit do toho mikrofonu a máme ty respirátory, dejte si to prosím vás opravdu až úplně k ústům a mluvte zřetelně, tak aby bylo rozumět. Děkuju. Bod číslo 5, zpráva o činnosti Rady města, kterou přednese za půlné období místostarostka města paní Alena Burianová. Prosím. Dobrý večer, vážené členky a členové zastupitelstva města Holíšova, vážení spoluobčané, dovolte mi seznámit vás s činností Rady města Holíšova za období od 20. září do 18. října 2021. Rada města Holíšova schválila následující dodatky a smlouvy. Dodatek číslo 1 ke smlouvě o dílo mezi smluvními stranami město Holíšov a společností Robstav o prodloužení termínu dokončení stavby rekonstrukce Sokolovské ulice v Holíšově do 8. listopadu 2021 za podmínky, že do 30. 9.2021 bude dokončena část Sokolovské ulice, úsek od křižovatky Stylovou ulicí ke křižovatce se Školní ulicí asfaltovým povrchem. Důvodem jsou nedokončené práce na vodovodních a kanalizačních přípojkách ve spodní části Sokolovské ulice, které provádí společnost CHVAK. Dalším důvodem je situace na trhu se stavebními hmotami a výrobky, které nejsou dodržovány dodací lhuty. Dále smlouvu o dílo na akci výstavba parkovací plochy mezi budovou hasičské zbrojnice číslo popisné 537 a bytovým domem číslem popisný 100 v Holíšově byla uzavřena mezi stranami město Holíšov a společností Lukáš Stav. Termín dokončení prací je stanoven do 30. listopadu za cenu 681 000 korun bez DPH.
Dále Rada města schválila darovací smlouvu mezi městem Holíšov a paní Danou Majlátovou. Předmětem dar je finanční částka ve výši 20 000 korun na opravu živičného povrchu spojovací silnice z Holíšova do průmyslové zóny 2 panelová cesta. Dále schválila dodatek číslo 1 smlouvy o dílo ze dne 2.8.2021 na akci provedení oprav stávajících nespevněných parkovacích ploch a chodníků v ulici pod Makovým vrchem v Holíšově druhá etapa, který byl uzavřen mezi stranami město Holíšov a společnost Finalcom SRO. Předmětem dodatku je prodloužení termínu dokončení dídla do 30. listopadu 2021. Rada města Holíšova schválila přijetí účelového daru 1200 kusů antigenních testů na COVID-19 v hodnotě 174 000 korun základní školou Holíšov na preventivní testování žáků od společnosti Evobus Česká republika. Dále schválila přijetí účelového daru ve výši 20 000 korun základní školou Holíšov na nákup 3D tiskárny do učebny informatiky od společnosti Innova sídlem Neuměř Kasárenská 66. A rada města Holíšova rozhodla vybrat jako nejvhodnější nabídku na veřejnou zakázku a uzavřít smlouvu o dílo na plnění veřejné zakázky s názvem Rekonstrukce silničního mostu evidenční číslo 0264/2 přes řeku Radbuzu v Holíšově, uchazeče Metrostav AS sídlem Praha 8 Libeň za nabídkovou cenu 20 481 029,75 korun bez DPH. Toť nejdůležitější věci z rady. Děkuji za pozornost. Děkuji paní Burjanové. Dostáváme se k bodu číslo 6. To je kontrola plnění usnesení z posledního zasedání 13. září 2021. Provedejí v souladu s paragrafem 119 odstavce 3 zákona, písmena 3 zákona o obcích. Členka kontrolního výboru zastupitelstva paní Petra Fictumová, prosím. Dobrý večer. Kontrola plnění usnesení ze zápisu 198 zasedání zastupitelstva města Holíšova, které se konalo dne 13. září 2021. Usnesení číslo 383 odstavec B. Zastupitelstvo města Holíšova mění usnesení číslo 252 odstavec A ze dne 14.9.2020 takto. Zastupitelstvo města Holíšova schvaluje prodej části pozemků, parcelní číslo 575/32, 575/34 a pozemku 575/52 o výměře 5416 metrů čtverečních v katastrálním území Holíšov společnosti ICOM Transport se sídlem Jihlava za cenu 450 korun za metr čtvereční. Důvodem snížení kupní ceny pozemků je omezená přístupnost k těmto pozemkům a nemožnost prodat pozemky jiným žadatelům. Kupní smlouva je připravena k podpisu. Usnesení zastupitelstva města Holíšova číslo 384. Zastupitelstvo města Holíšova schvaluje prodej části pozemku parcelní číslo 1483/1 o výměře 31 metrů čtvereční v katastrálním území Holíšov manželům Vlastimilu a Janě Soukupovým bytem Holíšov náměstí 5. května 31 za cenu 800 korun za metr čtvereční. Kupní smlouva dosud nebyla podepsána, zpracovává se geometrický plán. Usnesení číslo 385. Zastupitelstvo města Holíšova schvaluje prodej pozemku číslo 76/18 o výměře 126 metrů čtverečních v katastrálním území Holíšov paní Zdence Štambachové bytem Holíšov pod Makovým vrchem 499 za cenu 100 korun za metr čtvereční. Kupní smlouva byla podepsána dne 27.9.2021. Usnesení číslo 387. Zastupitelstvo města Holíšova schvaluje smlouvu o bezúplatném převodu vlastnického práva k nemovité věci, která bude uzavřena mezi smluvními stranami město Holíšov jako nabyvatel a Česká republika Úřad pro zastupování státu ve věcech majetkových jako převodce podle předloženého návrhu. Smlouva byla podepsaná městem Holíšovem a odeslána k podpisu Úřadu pro zastupování státu ve věcech majetkových. Ostatní usnesení byla plněna, jsou plněna průběžně, nebo z nich nevyplynuly žádné úkoly. Tak, děkuji paní Fictumové. Posouváme se programu dál. Máme tady bod číslo 7.
Je to zápis perolom jednání finančního výboru ze dne 14. října 2021. Přednese předsedkyně finančního výboru inženýrka Burianová Zuzana. Prosím. Dobrý večer, dámy a pánové. Finanční výbor na svém jednání, které proběhlo per rolam ve dnech 13.10.2021 až 14.10.2021, podrobně projednal rozpočtové opatření města Holíšova na rok 2021 číslo 6 v části příjmu a výdajů. Finanční výbor toto rozpočtové opatření doporučuje ke schválení na dnešním zasedání zastupitelstva města Holíšova. Děkuji. Tak, děkuji za přednesenou zprávu. Odevírám k tomuto bodu diskuzi, takže prosím přítomné zastupitele. Nevidím nikoho. Dávám hlasovat o usnesení v tomto znění. Zastupitelstvo města Holíšova schvaluje zápis perolam jednání finančního výboru ze dne 14. října 2021 podle předloženého návrhu. Na programu jednání bylo rozpočtové opatření města Holíšova na rok 2021 číslo 6. Kdo je pro? Všichni děkuji. Navržené usnesení bylo schváleno. Pardon. Děkuji. Dostáváme se k bodu číslo 8. Rozpočtové opatření města Holíšova na rok 2021 číslo 6 přednese vedoucí finančního odboru městského úřadu paní Marie Roučková, prosím. Takže dobrý podvečer. Předkládám návrh rozpočtového opatření v oblasti příjmu a výdajů, a to takto. V příjmech navrhuji navýšit částku o 2 812 263 korun, a to ve výši 206 000 korun neinvestiční přijaté transfery z všeobecné pokladní správy. Jedná se o dotaci na volby do Poslanecké sněmovny Parlamentu České republiky. 143 835 korun navýšit ostatní neinvestiční transfery ze státního rozpočtu. Zde se jedná dotace na odměny za práci zaměstnanců v sociálních službách v souvislosti s epidemií COVID-19. 2 428 korun neinvestiční přijaté transfery od krajů. To představuje dotaci na dofinancování pečovatelské služby. 2 260 000 navrhuji navýšit bytové hospodářství, jsou to příjmy z prodeje nemovitostí, to znamená bytů. 200 000 korun navýšit sběr a svoz komunálních odpadů, to je příjem za odvoz odpadů za popelnice. Ve výdajích navrhuji stejnou částku ve výši 2 812 263 korun, a to takto. Základní umělecké školy 45 000, jedná se o navýšení ceny za rekonstrukci elektrických rozvodů, kdy do schváleného rozpočtu byla uvedena pouze odhadovaná cena a ne cena nasmluvaná dle skutečně provedených prací. 15 000 ostatní záležitosti sdělovacích prostředků, to jsou výdaje za roznos holíšovského zpravodaje. Dále potom převod mezi jednotlivými paragrafy ve výši 2 310 000 korun, a to výstavby a údržby místních inženýrských sítí na komunální služby a územní rozvoj. Jedná se o výstavbu přípojkových pilířů v lokalitě na terasách. 200 000 korun navýšit sběr a svoz komunálních odpadů, to je za výdaje za likvidaci odpadů, to znamená popelnic. 146 263 korun navýšit pečovatelskou službu, je to dofinancování pečovatelské služby a odměny zaměstnanců na COVID-19, jsou to obě přijaté dotace v příjmech. 206 000 korun navýšit volby do Parlamentu České republiky, to jsou opět výdaje na tyto volby, a 2 200 000 korun navýšit ostatní finanční operace, to představuje výdaje na odvod DPH, převážně odvod v režimu přenesené daňové povinnosti. Tolik teda k návrhu rozpočtového opatření číslo 6. Děkuju. Otevírám k tomuto bodu diskuzi, prosím. Nikdo. Nechám hlasovat o usnesení v tomto znění. Zastupitelstvo města Holíšova schvaluje rozpočtové opatření města Holíšova na rok 2021 číslo 6 podle předloženého návrhu. Kdo je pro? Děkuji. Usnesení bylo schváleno. Bod číslo 9 je zřízení zástavního práva k pozemku parcelní číslo 1127/80 k
katastrální území Holíšově prospěch hypoteční banky. Poprosím místostarostku paní Valachovičovou. Pěkný podvečer všem zastupitelům občanům. Dostáváme se k bodu číslo 9, který vždy vám přednáší pan zastupitel Lech, ale protože je stále na cestě, takže dnes bych vám ho přednesla já. Ve svých podkladech máte, že dne 29. září podala paní inženýrka Alena Honková žádost, která se týkala pozemku 1127/80 a žádala o souhlas se zřízením zástavního práva ve prospěch hypoteční banky akciová společnost za účelem stavby rodinného domu na tomto pozemku. Je to už takovou tradicí, že na každém zastupitelstvu máme podobné body, akorát se mění vždy ta hypoteční banka, Česká spořitelna nebo prostě ten bankovní ústav, o který se jedná. V tomto případě tedy žádáme ve prospěch hypoteční banky akciové společnosti. Děkuji, odovírám k tomuto bodu. Přednesenou bodu diskuzi, prosím. Zastupitele, pokud máte někdo, nemáme, takže nechám hlasovat o usnesení v tomto znění. Zastupitelstvo města Holíšova souhlasí se zřízením zástavního práva ve prospěch hypoteční banky, akciová společnost a s případnými dalšími omezeními, kterými jsou závazek nezajistit zástavním právem ve výhodnějším pořadí nový dluh, závazek neumožnit zápis nového zástavního práva na místo starého a závazek zástavního věřitele nepořádat o výmaz zástavního práva k pozemku parcelní číslo 1127/80 katastru nemovitostí v katastrální území Holíšov, které bude zajišťovat hypoteční úvěr poskytnutý hypoteční bankou akciová společnost vlastníku tohoto pozemku inženýrce Aleně Honkové bytem Holíšov lesní 635 za účelem stavby rodinného domu na tomto pozemku. Kdo je pro? Všichni děkuji. Navržené usnesení bylo schváleno. Bod číslo 10, podobný zřízení zástavního práva pozemku parcelní číslo 1127/81 v katastrální území Holíšov ve prospěch České spořitelny. Ještě jednou bych poprosil paní Valachovičovou. Takže podobná žádost. Dne 18.10. si podali žádost pan Michal Černý bytem Stot a paní Barbora Seklová bytem Holíšov a rovněž žádali o souhlas se zřízením zástavního práva ve prospěch České spořitelny AS a jedná se také o pozemek na terasách, pozemek k parcelní číslo 1127/81 a rovněž za účelem stavby rodinného domu na tomto pozemku. Děkuji. Znovu otevírám diskuzi k tomuto bodu přednesenému. Není nikdo. Nechám hlasovat o usnesení v tomto znění. Zastupitelstvo města Holíšova souhlasí se zřízením zástavního práva ve prospěch České spořitelny akciové společnosti a s případnými dalšími omezeními, kterými jsou závazek nezajistit zástavním právem ve výhodnějším pořadí nový dluh, závazek neumožnit zápis nového zástavního práva na místo starého a závazek zástavního věřitele nepožádat o výmaz zástavního práva k pozemku parcelní číslo 1127/81 v katastru nemovitostí v katastrálním území Holíšov, které bude zajišťovat hypoteční úvěr poskytnutý Českou spořitelnou akciovou společností vlastníkům tohoto pozemku panu Michalu Černému bytem Stot Višňovka číslo evidenční 37 a paní Barboře Seklové bytem Holíšov pod Makovým vrchem 621 za účelem stavby rodinného domu na tomto pozemku. Kdo je pro? Všichni děkuji. Navržené usnesení bylo schváleno. Dostáváme se k bodu číslo 11 a je to zpráva o provedených opatřeních zpracovaná na základě usnesení zastupitelstva města Holíšova číslo 349 odstavec A ze dne 21.6.2021. Tento bod vám přednese vedoucí oddělení majetku a investic městského úřadu Holíšově pan Milan Hulín. Dobrý večer, prosím. Všem přítomným. To slyšet? Usnesením zastupitelstva města Holíšova číslo 349 odstavec A ze dne 21.6.2021 byl schválen závěrečný účet města Holíšova. Součástí závěrečného účtu města
je mimo jiné zpráva o výsledku hospodaření územně správního celku Holíšov za rok 2020, zpracovaná Krajským úřadem Plzeňského kraje, odborem ekonomickým oddělením přezkoumání hospodaření obcí a kontroly. Při přezkoumání hospodaření za rok 2020 byly zjištěny nedostatky v dodržování paragrafu 219 odstavce 1 zákona číslo 134/2016 sbírky o zadávání veřejných zakázek ve znění pozdějších předpisů. Usnesení zastupitelstva města Holíšova číslo 340 odstavec a ze dne 21.6.2021 bylo oddělení majetku a investic uloženo, aby zveřejňovalo na profilu zadavatele smlouvy o dílo v souladu s paragrafem 219 odstavce 1 zákona číslo 134/2016 zákon o veřejných zakázkách do 15 dnů od jejich uzavření a na zasedání zastupitelstva města Holíšova dne 25.10.2021 předložilo zprávu o provedených opatřeních. V období od 21.6.2021 do 25.10.2021 uzavřelo město Holíšov 6x smlouvu na veřejné zakázky, jejichž hodnota přesáhla 500 000 korun bez DPH, plus 1x dodatek číslo 1 na prodloužení termínu plnění stavby rekonstrukce Sokolovské ulice v Holíšově. V příloze zprávy je uveden datum podpisu smlouvy a datum uveřejnění na profilu zadavatele města Holíšova. Všechny smlouvy na veřejné zakázky byly uveřejněny v souladu s paragrafem 219 odstavce 1 zákona číslo 134/2016 zákona o veřejných zakázkách do 15 dnů od jejich uzavření. To je všechno, děkuju. Děkuju panu Hulínovi. Otevírám k tomuto bodu diskuzi. Nikdo se nehlásíte, nechám hlasovat o usnesení tomto znění. Zastupitelstvo města Holíšova za A bere na vědomí zprávu o provedených opatřeních zpracovanou na základě usnesení zastupitelstva města Holíšova číslo 349 odstavec A ze dne 21. června 2021. Zprávu připravil vedoucí oddělení majetku investic Městského úřadu Holíšově pan Milan Hulín. Ve zprávě jsou uvedeny informace o uveřejňování smluv na profilu zadavatele města Holíšova za období od 21. června do 25. října 2021 v souladu s paragrafem 219 odstavce 1 zákona číslo 134/2016 sbírky o zadávání veřejných zákazek ve znění pozdějších předpisů. Za B pověřuje starostu města Holíšova pana Libora Šefra, aby do 10 dnů ode dne projednání zprávy uvedené v odstavci A tohoto usnesení zaslal zprávu Krajskému úřadu Plzeňského kraje odboru ekonomickému oddělení přezkoumání hospodaření obcí a kontroly o plnění přijatých opatření. Kdo je pro? Děkuji. Usnesení bylo přijato. Pan Hulín si nechá mikrofon, protože máme bod číslo 12 a je to prodej části pozemku parcelní číslo 575/51 v katastrálním území Holíšov, takže poprosím o přednesení bodu. Vlastníkem tohoto pozemku je město Holíšov. Pozemek se nachází v průmyslové zóně 2 Holíšov. Jsou to prostory bývalých vojenských kasáren. Žadatel o prodej části pozemku je pan Jan Argman, bytem Holíšov, pod Makovým vrchem 542. Důvod a účel koupě je údržba a zachování zeleně před pozemky ve vlastnictví pana Jana Argmana. Záměr byl zveřejněn na úřední desce na zákonem stanovenou dobu, a to od 24.9.2021 do 11.10.2021. Po dobu vyvěšení záměru se nepřihlásil další možný uchazeč. Žádost byla projednána radou města Holíšova dne 18.10.2021 a usnesením číslo 322/2021 byl prodej doporučen za navrženou prodejní cenu 500 korun za metr čtvereční. Náklady spojené s prodejem pozemku a sepsáním kupní smlouvy hradí strana kupující. Vše. Děkuji panu Hulínovi. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Prosím. Nemáme nikoho, takže nechám hlasovat o usnesení v tomto znění.
Zastupitelstvo města Holíšova za A schvaluje prodej části pozemku parcelní číslo 575/51 v katastru nemovitostí o výměře zhruba 444 metrů čtvereční v katastrálním území Holíšov, který je zapsán na listu vlastnictví číslo 1 u katastrálního úřadu pro Plzeňský kraj, katastrální pracoviště Domažlice, fyzické osoby podnikající Jan Arkman, IČO 67085164 se sídlem Holíšov, pod Makovým vrchem 542 za cenu 500 korun za metr čtvereční. Oprávněné náklady spojené s prodejem pozemku a sepsáním kupní smlouvy bude hradit strana kupující. Za B pověřuje starostu města pana Libora Štefra, aby jménem města Holíšova podepsal kupní smlouvu uvedenou v odstavci A tohoto usnesení. Kdo je pro? Děkuji, navržené usnesení bylo schváleno. Bod číslo 13, poprosím opět pana Hulína. V tomto případě se jedná o ten samý pozemek, ale jeho menší část, přesněji teda 81 metrů čtverečních. Žadatel o prodej části pozemku je pan Petr Hanka, bytem Holíšov, lesní 697. Důvod a účel koupě je využití pro skladovací prostory. Záměr byl zveřejněn na úřední desce od 24.9.2021 do 11.10.2021. Po dobu vyvěšení záměru se nepřihlásil další možný uchazeč. Žádost byla radou města projednána dne 18.10.2021 a usnesení číslo 321/2021 byl prodej doporučen taktéž za prodejní cenu 500 korun za metr čtvereční. Náklady spojené s prodejem pozemku a sepsání kupní smlouvy hradí strana kupující. Všechno. Děkuju. Tak prosím o případné připomínky, dotazy k tomuto bodu. Nevidím nikoho, nechám hlasovat o usnesení tomto znění. Zastupitelstvo města Holíšova schvaluje za A prodej části pozemku parcelní číslo 575/51 v katastru nemovitostí o výměře zhruba 81 metrů čtverečních v katastrálním území Holíšov, který je zapsán na listu vlastnictví číslo 1 u katastrálního úřadu pro Plzeňský kraj, katastrální pracoviště Domažlice panu Petru Hankovi, bytem Holíšov polní 697 za cenu 500 korun za metr čtvereční. Oprávněné náklady spojené s prodejem pozemku a sepsáním kupní smlouvy bude hradit strana kupující. Za B pověřuje starostu města Holíšova pana Libora Šepra, aby jménem města Holíšova podepsal kupní smlouvu uvedenou odstavci A tohoto usnesení. Kdo je pro? Děkuji. Navržené usnesení bylo schváleno. Máme tady bod číslo 14, je to prodej pozemku parcelní číslo 575/65 katastrální území Holíšov. Poprosím opět pana Hulína. Vlastníkem tohoto pozemku je město Holíšov. Pozemek se nachází opět v průmyslové zóně 2 Holíšov, jsou to prostory bývalých kasáren. Žadatel o prodej pozemku je společnost Icon Transport, akciová společnost IČO 463-46-040, sídlem Jihlava, Jiráskova 1424/78. Důvod a účel koupě je pro vjezd a výjezd vozidel do areálu společnosti Icon Transport, akciová společnost a pro parkování osobních vozidel. Tak to je uvedeno a doplněno v doplněné žádosti. Rada města Holíšova žádost projednala 20.9.2021 a usnesením číslo 292/2021 prodej nedoporučen. Důvodem je existence inženýrských sítí na tomto pozemku a zajištění přístupu k inženýrským sítím v případě havárie. Vše. Děkuji panu Hulínovi. Nechám, pardon, připomínky zastupitelů, prosím, návrhy. Nemáme. Nechám hlasovat o usnesení tomto znění. Zastupitelstvo města Holíšova neschvaluje prodej pozemku parcelní číslo 575/65 katastru nemovitostí o výměře 880 metrů čtverečních katastrální území Holíšov, který je zapsán listu vlastnictví číslo 1 u katastrální úřadu pro Plzeňský kraj, katastrální pracoviště Domažlice společnosti Icom Transport, akciová společnost IČO 46-34-60-40 se sídlem Jihlava, Jiráskova 1424/78, důvodu existence inženýrských sítí na tomto pozemku a
a zajištění přístupu k inženýrským sítím v případě havárie. Kdo je pro? Všechno? Jo, děkuji. Děkuji. Navržené usnesení bylo schváleno. Dostáváme se k bodu číslo 15 a to je změna usnesení zastupitelstva číslo 386 odstavce A ze dne 13. září 2021. Opět poprosím pana Hubína. V daném případě se jedná o pozemky parcelní číslo 399/16, ostatní plocha a 517/8, taktéž ostatní plocha, oba katastr nemovitostí v katastrálním území Neuměř. Celková výměra činí cirka 2000 metrů čtverečních. Zastupitelstvo města Holíšova usnesení číslo 386 odstavec A ze dne 13.9.2021 schválilo prodej zmiňovaných částí pozemků panu Petru Hankovi bytem Holíšov lesní 697 za cenu 500 korun za metr čtvereční. V rámci provedeného geodetického vytýčení zájmových částí pozemků společnosti geodetické práce Bubla SRO sídlem Holíšov, francouzská 285, dne 30.9.2021 byla za účasti kupujícího pana Petra Hanky a zástupce města Holížova pana Radka Špilera zjištěna nová skutečnost. Na pozemku parcelní číslo 517/8 v katastrálním území Neuměř se nachází zpevněná živičná komunikace, sloužící jako přístupová cesta k navazujícím pozemkům parcelní číslo 399/7, 399/16, jejichž vlastníkem je město Holíšov, a parcelní číslo 399/3, vlastníkem jsou Vojenské lesy a statky, státní podnik Praha, vše KN v katastrálním území Neuměř. Z výše uvedeného pan Petr Hanka bytem Holíšov lesní 697 odstupuje od koupě části pozemků parcelní číslo 517/8 KN v katastrálním území Neuměř, viz vyjádření pana Petra Hanky ze dne 12.10.2021. Vše. Děkuji. Otevírám k tomuto bodu diskuzi, prosím. Nikdo se nehlásíte. Zastupitelstvo města Holíšova za A. Bere na vědomí informaci oddělení majetku a investic městského úřadu Holíšov, že při zpracování geometrického plánu bylo zjištěno, že na pozemku parcelní číslo 517/8 katastru nemovitostí v katastrálním území Neuměř je umístěna místní příjezdová komunikace k ostatním pozemkům v průmyslové zóně 2 Holíšov. Za B. Bere na vědomí odstoupení pana Petra Hanky bytem Holíšov lesní 697 od koupy části pozemku parcelní číslo 517/8 katastru nemovitostí v katastrálním území Neuměř ze dne 13. října 2021, která byla schválena usnesení zastupitelstva města Holíšova číslo 386 odstavec A ze dne 13. září 2021. Za C. Mění své usnesení číslo 386 odstavec A ze dne 13.9.2021 takto. Zastupitelstvo města Holíšova schvaluje prodej části pozemku parcelní číslo 399/16 katastru nemovitostí o výměře 1447 metrů čtverečních přibližně v katastrálním území Neuměř, který je zapsán na listu vlastnictví číslo 1 u katastrálního úřadu pro Plzeňský kraj katastrální pracoviště Domažlice panu Petru Hankovi bytem Holíšov lesní 697 za cenu 500 korun za metr čtvereční. Oprávněné náklady spojené s prodejem pozemku a sepsáním kupní smlouvy bude hradit strana kupující. Důvodem změny usnesení je odstoupení pana Hanky od koupy pozemku parcelní číslo 517/8 v katastru nemovitostí v katastrálním území Neuměř, uvedené v odstavci B tohoto usnesení. Kdo je pro? Děkuji. Usnesení bylo schváleno. Dostáváme se k bodu číslo 16 a to je činnost kontrolní výboru zastupitelstva. Teď jsem to tady někde ztratil. Po rezignaci pana Kleisnera jako předsedy kontrolního výboru zastupitelstva
složil dnes slib nový zastupitel pan Filip Sladký, který, se kterým bylo tady předjednáno, že převezme na základě nějakých předběžných dohovorů i tuto funkci po panu Kleisnerovi. Od začátku si myslíme, že předsedu kontrolního výboru by měl dělat zastupitel, který není členem politických stran, které jsou ve vedení města Holíšova, proto jsem také poprosil pana Sladkého, jestli by byl tedy ochoten a schopen tuto funkci vykonávat. Dostal jsem od něj tedy příslib, že se této funkci nebrání. Víc celkem nemám, co bych k tomu řekl, popřípadě otevírám k tomuto návrhu diskuzi. Prosím, paní Valachovičová. Já jsem ráda, že budeme mít nového člena kontrolního výboru. Tím samozřejmě gratuluji taky Filipe. A těším se na spolupráci, protože kontrolní výbor je ze zákona povinně volený orgán. A my bychom rádi, kdyby si přišel za náma na radnici a zde si s náma projednal, co nás všechno čeká, protože kontrolní výbor nevykazoval to, co měl vykazovat. A proto jsem dneska ráda, že to tady probíráme takhle veřejně i na zasedání zastupitelstva města. Protože s předsednictvím a členstvím kontrolního výboru vznikají samozřejmě také jisté povinnosti. Děkuji, paní místostarostce. Prosím další do diskuze. Nehlásí se nikdo. Nechám hlasovat o usnesení v tomto znění. Zastupitelstvo města Holíšova bere na vědomí informaci starosty města pana Šlepra, že dne 22. října 2021 obdržel rezignaci pana Miroslava Kleisnera, vítem Holíšov na radosti 321 na funkci člena zastupitelstva města Holíšova a předsedy kontrolního výboru zastupitelstva města Holíšova. Za B jmenuje předsedu kontrolního výboru zastupitelstva města Holíšova pana Filipa Sladkého a za C ukládá předsedovi kontrolního výboru zastupitelstva města Holíšova panu Filipu Sladkému, aby do příštího zasedání zastupitelstva města, které se bude konat dne 13.12.2021, předložil plán činnosti kontrolního výboru na rok 2022. Kdo je pro? Všichni. Děkuji. Navržené usnesení bylo schváleno. Dostáváme se k bodu číslo 17 a to je diskuze. Poprosím všechny diskutující, pokud to tady nejsou členové zastupitelstva, aby se před svým příspěvkem představili, je to jenom z hlediska nebo z důvodu